Kdysi, ještě než sem lidé přišli, to bylo ticho. Pak přišli oni a za pár dní zmizeli. A ticho, které po nich zůstalo, se za desítky let proměnilo v něco docela jiného. Do míst, odkud se člověk vytratil takřka přes noc, se vrátil život. Ne takový, jaký vědci čekali, ale úplně jiný. Divoký, mlčenlivý, pozorující. Zvířata obsadila prostor, který kdysi patřil lidem, a dnes je tahle zóna beze zbytku jejich. Jenže skutečná otázka nezní, kdo tu teď žije. Skutečná otázka zní, proč tu vůbec dokázali přežít. A co přesně cítí bytosti, které sdílejí jedno z nejnebezpečnějších míst na celé planetě. Někdy se zdá, jako by zvířata o téhle zóně věděla víc než my. Jako by se naučila žít bok po boku s něčím, čeho se člověk dodnes bojí přiblížit. Radioaktivita se vsákla do vzduchu, do vody, do půdy, do listí stromů, do srsti zvířat a právě tehdy se zóna začala měnit. Nejdřív zmizel člověk a hned na to si příroda začala nárokovat zpátky své území. Dnes si mnozí představují Pripjať jako mrtvé město, ale to je omyl. Ve skutečnosti patří tahle zóna k nejneobvyklejším ekosystémům celé Evropy. Tam, kde kdysi vedly silnice, dnes šumí les. A uvnitř prázdných budov přichází na svět nová generace zvířat, která nikdy nespatřila člověka. Poté, co lidé odešli, se lesy kolem Pripjati začaly rozpínat neuvěřitelnou rychlostí. Pole se měnila v mokřady, vyrostly mladé březové háje a mezi prvními, kdo se sem vrátili, byly losy. Obrovití, tiší, na svou velikost téměř neslyšní. Losy přišly tam, odkud je kdysi soustavně plašil hluk aut a lidský ruch. Dnes procházejí přímo mezi panelovými domy. Stali se jedním z hlavních symbolů toho, jak se les vrací na svou půdu. V severních oblastech zóny se ale chovají jinak. Vědci se domnívají, že velcí býložravci mnohem citlivěji vnímají změny prostředí. Vyhýbají se místům s vyšším pozadím záření a vytvářejí si bezpečné koridory, kterými procházejí lesem. A je tu ještě jedna zvláštnost. Zdejší zvířata se chovají jinak, než bychom čekali. Míň se bojí, míň utíkají. Jakoby za ta desetiletí pochopila, že to hlavní nebezpečí, kterého se báli, už dávno pominulo. Vědci se dlouho snažili pochopit, jak radiace zvířata v zóně vlastně ovlivňuje. Všichni byli přesvědčeni, že se z tohoto území stane pustina. Stal se pravý opak. Počty mnoha druhů naopak vzrostly. Pro přírodu se ukázalo, že člověk je nebezpečnější než radiace. Jakmile zmizel lov, kácení lesů, silnice, provoz továren a neustálý hluk, zvířecí svět se začal vzpamatovávat i navzdory zamoření. Je to jeden z nejnepříjemnějších závěrů, ke kterým zóna dovedla. Radiace přitom nikam nezmizela, pořád je tu. Některé úseky lesa jsou dodnes smrtelně nebezpečné, zvlášť po dešti, kdy se částice znovu zvedají do vzduchu. A zvířata těmito místy procházejí den co den. Pijí zamořenou vodu, uléhají na radioaktivní zemi, dýchají tenhle vzduch. A přesto žijí dál. Občas to působí, jako by se sama příroda naučila přizpůsobit se nemožnému. Ne bez následků, ale přizpůsobila se. V hlubinách zóny jsou místa, kam se odváží jen málo který stalker. Les tam působí příliš tiše. Staré stromy stojí jako černé sloupy. Mech pohlcuje každý zvuk a vzduch jako by byl hustší, těžší. Právě tam se často potkávají divoká prasata. Ale ne taková, na jaká byli zvyklí lovci. Zdejší divočáci jsou neopatrní a nezvykle agresivní. Bez pravidelného kontaktu s člověkem zdivočeli doopravdy. Ryjí zem u vchodů do domů, převracejí starý asfalt, mizí ve tmě mezi panelovými domy, jako by se město pomalu, ale jistě proměňovalo zpátky v les. Je tu ještě jedna podivnost. Zvířata v zóně si postupně mění své trasy. Některá se vyhýbají určitým místům, i když je tam dostatek potravy. Vědci si všimli, že mnohá zvířata obcházejí nejvíce zamořená území. Jak přesně to vycítí, se neví dodnes, ale někdy člověka napadne, že zvířata dokážou vnímat nebezpečí, které my rozpoznáme jedině pomocí přístrojů. Nejvíc je to patrné u ptáků. V noci se nad Pripjatí téměř vždy ozývá houkání vírů. Tito velcí draví ptáci začali osidlovat území hned poté, co odešli lidé. Zóna se pro ně stala ideálním útočištěm. Ticho, zbořené budovy, hojnost, drobné kořisti. Víři se dávají na střechách prázdných domů, v okenních otvorech, na rezavých jeřábech. Jejich oči se ve tmě lesknou. Mnozí stalkři vyprávějí podobný pocit, že je někdo neustále pozoruje. A nejčastěji to byli právě tihle dravci.
ptáci, kteří si z lidského města udělali svoje vlastní teritorium. Skuteční páni téhle zóny se ale neukazují hned. Skoro je nejde spatřit, přesto jsou jejich stopy všude. Za poslední desetiletí se populace vlků kolem Pripjati mnohonásobně zvětšila. A nejde už o vlky, kteří žijí poblíž civilizace. Tihle dravci téměř neznají člověka. Loví na obrovských územích, urazí desítky kilometrů, lesy, mokřady i troskami opuštěných vesnic. Někteří badatelé nazývají zónu ideálním útočištěm pro velké šelmy, právě proto, že tu člověk přestal být tím, kdo určuje pravidla. V noci se vlci občas přiblíží až do samého srdce Pripjati. Jejich stíny kloužou mezi byty, kde kdysi žili tisíce rodin. A v tu chvíli člověka napadne zvláštní myšlenka, že to město vlastně nezemřelo, jen si vyměnilo majitele. Nejznepokojivější věci se ale dějí v zimě. Když sníh pokryje ulice, stopy vystoupí do popředí a je najednou vidět, kolik tvorů v zóně opravdu žije. A mezi nimi se občas objeví otisky, které se nedají hned tak vysvětlit. Jakoby městem prošlo něco obrovského. Právě v zimě začali vědci poprvé tušit, že se v hlubinách černobylské zóny odehrává mnohem víc, než ukazují oficiální zprávy, protože po vlcích přišli i další. Ti, jejichž přítomnost tu nikdo nečekal. Jejich příchod změnil celou rovnováhu zóny. Severní část zóny je nejuzavřenější a nejméně prozkoumaná. Je tam méně cest, víc mokřin a stopy stalkerů se tam objevují jen zřídka. A právě tam se dějí věci, které si těžko vysvětlí i zkušení badatelé. Někdy celá stáda jelenů náhle změní směr, jako by se vyhýbala něčemu neviditelnému. Vlci obcházejí určité části lesa obloukem. Dokonce i divočáci, obvykle neopatrní a útoční, začnou být ostražití a stahují se hlouběji do porostu. Ale zónu neproměnili jenom dravci. Existuje tu ještě jedna tichá, téměř neviditelná vrstva života. Drobná zvířata, na kterých stojí základ celého ekosystému. Bobři. Jejich návrat patří k nejdůležitějším událostem po havárii. Řeky kolem Pripjati se začaly měnit. Bobři staví hráze tam, kde je kdysi lidé ničili. Hladina vody stoupá, vznikají nové mokřady, nové trasy pro ptáky i zvěř. A s tím se mění i samotná mapa zóny. Právě bobři ale bezděky vytvářejí nebezpečné oblasti. Jejich hráze místy zadržují vodu na silně zamořených místech. Radioaktivní částice se zachytávají v bahně a ve vodě a zvířata, která tam přijdou později, se ocitají v pasti neviditelného rizika. Zóna se tak stává ještě složitější. Nejde jen o nebezpečí, jde o naprostou nepředvídatelnost. A je tu ještě jedna zvláštní věc. Některá zvířata mizí beze stopy. Nezůstanou žádná těla, žádné známky zápasu. Jen prázdná místa, která zvířata už dál nevyužívají. To vyvolává otázky, protože v zóně nežijí jen dravci a bíložravci. Jsou tu i mrchožrouti. A ti se ukazují jen zřídka kdy. Vrány. Obrovská hejna černých ptáků se staly trvalou součástí nebe nad Pripjatí. Jejich chování je jiné, než jsme zvyklí. Téměř se nebojí člověka, ale vždy sledují stopu smrti. Jakmile někde uhyne zvíře, vrány se objeví jako první, někdy dřív než samotní dravci. A to vytváří zvláštní pocit stálého pozorování zhora, jako by zóna sama viděla úplně všechno. Nebe je ale jen část příběhu. Dole, mezi troskami, se odehrávají neméně podivné věci. Staré budovy Pripjati se pomalu mění ve vertikální lesy a v těchto prostorách se objevují noví obyvatelé. Mívalovití psíci, lišky, kuny. Všichni využívají budovy jako síť úkrytů. Jeden druh ale vyniká obzvlášť. Kuna lesní. Loví v úzkých prostorách a právě kuny se často stávají neviditelnými strážkyněmi městského ekosystému. Regulují počty drobných hlodavců a tím nepřímo ovlivňují celý potravní řetězec. Nejzajímavější je ale to, co se děje, když se tato zvířata setkají s novými podmínkami. Uvnitř budov je teplota stabilnější a některé druhy začínají dávat troskám přednost před lesem. Město se tak stává útočištěm pro zvířata a to obrací celý zažitý obraz na ruby. Severní část zóny ale skrývá ještě jedno tajemství. Občas se tam zaznamenají pohyby, které se nedají vysvětlit jen chováním známých druhů. Stopy jsou příliš velké. Místní badatelé opatrně hovoří o možné přítomnosti velkých samců medvěda, kteří migrují severními lesními koridory. Zóna nedává jednoduché odpovědi a čím hlouběji do ní člověk vstoupí, tím míň si je jistý, že skutečně chápe, co se tu odehrává.
Protože někdy to vypadá, jako by zvířata tu nežila prostě v divočině, ale v systému, který se řídí vlastními, dosud nepoznanými pravidly. Noc v černobylské zóně nepřipomíná žádnou obyčejnou noc. Není jen tmavá, je hustá. Jakoby vzduch zhoustl a každý pohyb v něm stál trochu víc námahy. Les tu nespí, jen strne. A v tom nehybném tichu se objevuje pocit, který se těžko popisuje slovy. Zvířata na to reagují. Jeleni zvedají hlavy a dlouho hledí jedním směrem. Vlci přestávají táhnout ve smečce a rozcházejí se do stran. Lišky náhle mění trasu, i kdyby poblíž byla potrava. Dokonce i vrány se občas bezdůvodně zvednou ze stromů a odlétají. A právě v takových chvílích ukazuje zóna svou nejpodivnější tvář. Tu, kterou žádná kamera nikdy nezachytí celou. Různí badatelé nezávisle na sobě popisují to samé pozorování. Zvířata reagují, obzvlášť ti noční dravci. Rysy mizí ze svých obvyklých tras, rosomáci se stahují hlouběji do lesa. I vlci se vyhýbají některým místům, jako by tam byla neviditelná hranice. Vědci tomu říkají zóny vyhýbání, ale jejich původ nikdo neumí vysvětlit. Neexistuje žádný zdroj, žádný potvrzený důkaz hrozby. Jen chování zvířat, které říká jedno a totéž. Něco tu je. Zóna neodhaluje svá tajemství přímo. Dělá to skrze důsledky. Nejzřetelněji je to vidět ve staré části Pripjati. Tam, kde stojí budovy nejhustěji vedle sebe a kde stromy vyrostly přímo uvnitř bytů. Tam se zvířata chovají jinak. Kuny jsou agresivnější, lišky opatrnější. Divočáci se vyhýbají otevřeným ulicím a vrány se shromažďují v obrovských hejnech na střechách. Jakoby se město znovu stalo středem něčeho, ale už ne lidského. V tomto novém systému se objevuje ještě jedna důležitá vrstva – drobní hlodavci. Raboši se stali základem celého nového potravního řetězce. Jejich počty prudce vzrostly, jakmile zmizeli lidé. Žádné jedy, žádné kočky v obvyklém smyslu a to jim dalo výhodu. Spolu s nárůstem jejich počtu ale přišel i nárůst predátorů a rovnováha se znovu začala vyrovnávat. Příroda nesnáší prázdnotu. Každý nárůst jednoho druhu automaticky vytváří tlak na druh jiný a zóna se stala dokonalou laboratoří tohoto procesu. Je tu ale ještě jeden faktor, který všechno komplikuje – voda. Řeky a mokřady kolem Pripjati se změnily víc, než vědci čekali. Bobři dál budují hráze, voda se zadržuje, vznikají nové stojaté plochy. A v těchto místech probíhá jiný proces – rozvoj obojživelníků a hmyzu. Žáby se rozmnožily obzvlášť hojně. Jejich kvákání někdy vyplní celé části lesa v noci. Komáří mračna houstnou nad mokřady. Ptáci je využívají jako zdroj potravy. A tak vzniká nový koloběh života. Čím hlouběji do zóny, tím míň stability. Na jednom místě všechno vzkvétá, na druhém panuje prázdnota. Jakoby ekosystém nebyl jednolitý, ale rozdrobený na útržky, z nichž každý žije podle vlastních zákonů. A právě to badatele znepokojuje nejvíc, protože takový systém se dá jen těžko předvídat. Může se náhle proměnit bez zjevné příčiny. Někdy stačí jediné roční období a les je úplně jiný. Je tu ale ještě něco, co se nedá vysvětlit ani ekologií, ani radiací. Staří stalkeři tomu prostě říkají pocit přítomnosti. Chvíle, kdy jdete lesem a najednou víte, že nejste sami. Přístroje přitom ukazují prázdno, kolem není žádný pohyb. Tenhle pocit sílí v noci, zvlášť v mlze. A právě tehdy jsou zvířata nejopatrnější. Jakoby věděla víc, jakoby slyšela to, co člověk zachytit neumí. A občas člověka napadne, že v zóně existuje ještě jedna, další vrstva života, která ovlivňuje všechno ostatní. A čím blíž centru Pripjati, tím silněji je cítit, jakoby samo město pozorovalo. A v tu chvíli je jasné, příběh zóny není jen o zvířatech, radiaci a přírodě. Je to příběh o tom, jak si prostor začíná žít podle svých vlastních zákonů. A člověk v nich už není nutnou součástí. V samém srdci černobylské zóny přitom není cítit žádné centrum. Neexistuje bod, u kterého by šlo říct, tady to všechno začíná. Je tu jen sílící ticho. A čím blíž Pripjati a starým objektům elektrárny, tím je ten pocit intenzivnější. Les je tu jiný, hustší, temnější, jako by byl starší, než by měl být. Stromy rostou příliš blízko u sebe, jejich kořeny se proplétají, takže půda pod nohama je nestabilní. Hlouběji v zóně odcizení, tam, kde betonové ulice dávno pohotila tráva, začíná území, které se nedá nazvat prostě lesem.
Není to už město, ale ani příroda v obvyklém smyslu slova. Je to hybrid. Systém, který žije podle vlastních pravidel. A právě tady se objevuje jeden z nejskrytnějších dravců téhle nové Pripjati. Rys. Nepatří sem odjakživa. On si toto místo přivlastnil. A to je ten zásadní rozdíl. Rys se tu pohybuje, jako by tyhle ulice znal odjakživa. Opuštěné silnice se pro něj staly loveckými koridory, staré betonové desky vyhlídkovými body. Jeho přítomnost se skoro nikdy nezachytí přímo, jen stopy. Krátké, ostré otisky tlap v prachu tam, kde kdysi jezdily sanitky. Rys se v Pripjati proměnil. Ne navenek, jeho tělo zůstalo stejné. Změnilo se chování, stal se tišším, opatrnějším a chytřejším. Zóna ho naučila jedno klíčové pravidlo. Tady je zvuk, riziko. Jeho lov tu vůbec nepřipomíná lov v obyčejném lese. Využívá architekturu. Opuštěná schodiště, díry ve zdech, zbytky bytů. Každý prostor je součástí strategie. Dokáže hodiny nehnutě čekat a sledovat pohyb kořisti dole, kde vegetace už dávno pohotila asfalt. Ale Pripjať nezměnila jen dravce, změnila i jejich kořist. A právě proto se lov stal tak náročným. Zdejší kořist není snadná. V tomto ekosystému přežily druhy, které se naučily žít bez člověka, ale v těsné blízkosti jeho trosek. Staly se opatrnějšími, rychlejšími a méně předvídatelnými. A rys se musí přizpůsobit téhle nové logice pohybu, protože v Pripjati nebezpečí neznamená jen jiné dravce. Nebezpečím je samo prostředí. Zřícené stropy, propadlé podlahy a nejistota toho, co všechno se může skrývat ve tmě. Pokud se rys stal v Pripjati symbolem skrytosti, pak liška je symbolem přizpůsobení. Neloví ze stínu města, stává se přímo součástí jeho povrchu. A na rozdíl od ostatních dravců se člověku nevyhýbá. Liška v Pripjati už dávno nepřipomíná plachou lesní šelmu, jakou ji známe odinut. Její chování je téměř městské. Zásadní změna se neodehrála v jejím těle, ale ve strategii přežití. Liška přestala záviset na lovu v tom klasickém smyslu. Stala se univerzálním sběračem a pozorovatelem. Zóna jí dala nový typ inteligence, hybridní. Občas ji lze zahlédnout u starých jídelen a zbořených budov. Ne proto, že by tam ještě zbylo jídlo, ale proto, že tam zůstaly stopy jiných zvířat. A to je to hlavní. Liška čte stopy jako mapu. Ví, kudy prošel divočák, kde v noci táhla vočí smečka a kde rys přešel čtvrť, ale nikdy nevstupuje do zbytečného přímého konfliktu. V Pripjati přestala být síla hlavním zdrojem přežití. Hlavním zdrojem se stala informace a liška ji ovládá lépe než většina ostatních. Pozorování zóny zaznamenala jednu zvláštní podrobnost. Zdejší lišky se míň bojí světla. Objevují se na otevřených prostranstvích i za soumraku, aniž by se hned schovali do stínu. To ale neznamená, že jsou zranitelnější. Naopak, naučili se číst prostředí rychleji, než se samo stihne změnit. Někdy se liška a rys ocitnou ve stejné čtvrti a přesto mezi nimi nedochází k otevřenému souboji. Existuje jen odstup, jakási neviditelná dohoda. Rys je ticho se zhora, liška je pohyb odzdola. A právě to udržuje rovnováhu. Dvě vrstvy jednoho světa, který už dávno nepatří člověku. Když noc úplně pohotí Pripjať, liška se stává téměř neviditelnou. Její obrys splývá s trávou, betonovými panely a stíny budov. Jen oči občas prozradí její přítomnost, jako signál, že život tu nejenže přežil, ale zásadně se přeskupil. Lišky, vlci, divočáci. Každý z nich zanechává svou vlastní stopu v nové skladbě zóny. Hlouběji v zóně odcizení, kde betonové ulice dávno pohotila tráva, začíná území, které se nedá nazvat prostě lesem. Není to už město a není to ani příroda v obvyklém slova smyslu. Je to hybrid, systém, který žije podle vlastních zákonů. Přežívají tu jen ti, kdo dokážou existovat v naprosté nejistotě. A právě tady se zaznamenávají ta nejvzácnější pozorování. Voda se tu chová jinak. Není slyšet obvyklé zvuky života, jen občasné šplouchnutí, jehož původ se nedá přesně určit. Badatelé už nemluví o biologii jednotlivých druhů, ale o chování celého systému jako jednoho živého organismu. Zóna přestává být pouhým územím, stává se procesem. A v tomto procesu má každý druh svou úlohu. Dravci regulují počty, býložravci formují krajinu, mrchožrouti systém čistí, ptáci propojují prostor zhora. A to všechno funguje bez jakéhokoliv řízení. V tom spočívá hlavní paradox Černobylu. Tohle místo zároveň umírá i se rodí, stírá minulost a zároveň vytváří novou podobu života. A nikdo neví, jak to celé skončí.
Protože podobné procesy nemají žádný závěrečný bod, mají jen pokračování. A někde v hloubi lesa, mezi troskami a mokřady, se dál pohybuje život. Tichý, neviditelný a už dávno nezávislý na člověku. Když si tohle promítnete, těžko se ubráníte otázce, kterou si možná položíte i vy sami. Kdo má ve skutečnosti právo na místa, která jsme jednou opustili? A kdybyste jednoho dne stanuli přímo tam, uprostřed toho ticha, poznali byste ještě, kdo je tu doopravdy doma? Vy nebo ta tichá, pozorující zvířata kolem?